nějaký štěk, asi děruje tady ty lidi. Takže jako jsme nepříjemní, věby zapadají a vyprostí. A já nevím, že kusí, že jsme se líbili v podpodové době. Dneska to může být zase ještě víc. Thank you.
Okay.
Thank you.
Thank you.
Schön, Herr Oasi! Wir waren immer gut! Schön, Herr Oasi!